Dámy a pánové, jelikož máme zanedlouho Vánoce, tak my jsme se rozhodli dnešní díl pojmout jako by takový speciál a celý bychom ho chtěli věnovat velké osobnosti české hudební scény paní Haně Zagorové. Takže koho mu pozvat nejvíce jako prvního než pana Karla Wagnera? Dobrý večer. To byl přátelský hvist. Promiň, můžu ti dát vodu nebo šampíčko? Šampíčko? No, jistě. Jsem rád, pravda, že jsi je pravda, že dneska neřídím. Zatímco jinak? No, to je jedno. Já jsem se v životě nenapil, když jsem byl v autě. A nikdy se nenapil. Já taky ne, já před jízdou, když tak. Ne, dělám se legraci, vůbec nebudeme na toto téma, že... Za volantem sebe, ne nic. Prosím tě, pojďme se věnovat, čemu má být věnován dnešní večer. Hana Zagorová, ty jsi říkal, že to je pro tebe takový Karel Gott v sukních. To jsem úplně nepochopil. To jsem řekl, to je pravda. Já si totiž myslím, já mám takovou svoji teorii, já vám to nevnucuju, ale já si myslím, že tyhle dva lidi byli mimozemšťani. Že jsem poslal jej, aby ukázali branži a nejenom branži, jak žít bezvadně, čestně, jak nepodrážet lidi a hlavně být slušný, laskavý. A to oba uměli. Já to říkám zodpovědně, protože s Karlem, on byl v jiný stáji, já jsem pro něj napsal jedinou písničku s Borovcem. Vlastně dvě. Ale projel jsem s ním velký kus světa s amforou, protože byl náš čestný výkopář. No a s Haničkou to já samozřejmě nepočítal, ale Radek Beňo, což je předseda fanklubu Hančinýho, tak mi nedávno řekl, že jsme spolu odehráli i se zahraničím okolo 4 500 koncertů. Neuvěřitelné. Takže já si myslím, že jsem je docela dobře oba pozná. No a jak byste se seznámili s Hanou Zagorovou? Mimochodem, já teda mám tady takovou jednu fotečku. Nechci po vás, abyste typovali, kdo je kdo. Jako tam je těžko poznat, je to Zagorová. Ty seš ty s tím klíčkem asi, ne? Já jsem ten s tím srdíčkem. No, jo, klíčko. A tam, to byla jedna z prvních fotek. A tam je vedle Hančky z druhé strany Vítě Hádl, to je... Super skladatel, který napsal spoustu nádherných věcí a hrál se mnou na klávesi strašně dlouho. No a vy jste se seznámili jak? Kdo ti ji přivedl do života? Ale já si pamatuju, já jsem byl v semaforu, u Šlitra, u Suchýho, tam odsaď jsem dostal angažmá do amerického muzikálu Hair. A když jsem se vrátil, tak mě jedna kapela z konzervatoře pozvala na první slavnosti do Plzně. A že přijde nějaká zpěvačka k rádiu a tam přišla taková holčička, měla ramínko, na tom nějaký zelený šatič, říkala, kluci, já mám 38 horečků a když mi řeknete, že já bych jela, tak pojedu, ale je mi hrozně blbě, jak jsme ji poslali domů. A potom jsem... A to byla... Pardon, to byla Hanička. Jo, pochopil jsem, co s ní. Dobře. A potom byla kapela Sodoma Gomora. Ano. Vaška Zahraníka, což byl potom dirigent orchestru Československé televize. A tam zpívala už Hanička, Viktor Sodoma a Jirka Štědroň. Potom jsem nastoupil do tanečního orchestru Československého rozhlasu Josefa Vobruby, protože on dal lano mně a Jirkovi Lahrovi, to byl nejlepší kamarád, kytarista, zpěvák z Juventusu, napsal třeba nářek převozníka. Ano. Úžasný kluk to byl, který potom bohužel zahynul s kapelou Evy Pilarový a mojí vlastně v Praze na letišti v 73., když spadlo s nima ruská tu 154. Čekaj, k tomu se dostaneme. No a já jsem přišel do toho točilu proto, že ten Vobruba se vsadil s Rizerem Vaštou, že vrátí
zpátky Evě Pilarový Slavíka. A vzal mladou rytmiku, která zároveň byla doprovodnou kapelou Evy, a tam už první půli, a teď jsme u pudla věci, zpíval bývalej manžel Evy Pilarový a Hana Zagorová. Jo, tak na čem ona tě tak zaujala? No tak přišla zelený šaty. No... To ne. No, pozor. Ještě tam byla nádherná baba. Jo. Ale ona zpívala na koncertě z Moškou v Breviář lásky. A ona vykopávala přitom píseň slatá, da, da, da. A ona vykopávali. No, tam už nedokopnu. Jo. Kam dokopávala Hanka. Jako úplně... A to ty davy šílely v zahraničí, všude. No a potom teda, kromě toho, že byla... Já už jsem to někde řekl, ale nejednou oslovil po koncertě pan profesor jakýsi sympatický z Olomouce z filozofie a řekl mi, že hledal slovo, který by charakterizoval Hanku. Že by charakterizoval jedným slovem. A nakonec, že na to přišel, že je laskavá. Laskavá. A to je moje nejkrásnější vzpomínka na to, že je vlastně, že byla strašně laskavá. Ona byla, a potom měla nejkrásnější ruce, který jsem kdy v životě viděl. Já teda myslím, jako, že budeš jako kapelník mluvit o hlase. Ale ruce taky dobrý u zpěvačky. Ne, jako... no počkej, ne, ty jsi mě. Ale ne, těch zpěvaček dobrých, jako byl. Já si ruce. Myslím, že... Ne. Aspoň víte, proč získala kolik? 9 zlatých slavíků. No. Za ruce. Dobře. No, prosím tě, já jsem rád, že mi pán Bůh dal, že vlastně tuhle tu volbu. No, si přizem, s kým vším bych mohl rád, jo. A radši nemyslet. No ne, počkej. To si řekl ty. Ale... tak probírám to, s kým si hrál, ale tak ona pocházela z krásného zázemí, ona měla úžasné rodiče, já vím, že její tatínek měl mimořádný smysl pro humor. Měla po kom dědit. No, to ti řeknu teda. No, to ale myslel, že bys mi řekl. To byl, dneska už se to můžel říkat takový věci. Tam totiž museli na tom Ostravsku, tam okolo těch Petřovic a dále, oni museli všichni narukovat do Wehrmachtu. Aha. A tatínek já viděl i fotografii, frajer normálně u Luftwaffe. On si zachránil život tak, že naroval ze stíhačkou, aspoň mi to tak vyprávěl, naroval ze stíhačkou ke kraji letiště, naložil stredu, udělal s ním 2 kola a někdo to na něj prásnul a oni mu vzali licenci, suspendovali, degradovali všechno a ta letka celá odletěla ke Stalingradu a tam všichni padli. A to si pan Zagora vlastně zachránil život. A on se potom, že byl stavební inženýr, a on zachraňoval, když se někdy hroutila nějaká ocelová konstrukce, tak tam pozvali inženýra Zagoru a ten to zachraňoval. Ale já se vrátím k tomu, že jsi říkal, že měl smysl pro humor. Já jsem slyšel něco o Petě Liušce. Nádherných zážitků. A jeden z těch hlavních je ten, že jednou jsem tam přijel v neděli, s Aničkou jsme, paní Zagorová nás vždycky zachraňovala, protože ne, my jsme vždycky měli, co po 11 hodině přijedete do hotelu, tam nám dělali ty minutky za těch, na tom přepálným voleji, tak jsme si měli zkažený žaludky, přijeli jsme do Petřkovic a maminka nám dělala takovou bílou polívku mléčnou. A ta nás zázračně všechny vylečila. A jednou jsem tam takhle sobotu přijela, přespali jsme a ráno byla taková ta raní buchta to, a čekali te tu Lidušku. A my jsme přijeli rovnou Zankou z Německa a tam tenkrát byli v módě, jak byl takovej ten, takový ty obchody, jak prodávali ty umělí třeba hovínka a ty blivajzy mě to jednou dali, jako nahodili mi to na basu, já jsem malem dal šabli. Krásné Vánoce přejeme. A já jsem tenkrát přivez, a to je docela fór, takovej ten, říkali jsme tomu prdící polštáři. Jo. To jste dali pod ten. Polštář velký, někdo si seta, byla to hrozná legrace.
A teď jsme viděli z okna, jak přichází ta Liduška. Dáma ověšená šmuky. Přišla, maminka se jmenovala Edeltruda. To byla učitelka tance z Vídně. Maminka Haničky. A Liduška přišla a říká, Trudo, já se tak těším na to tvoje kafíčko a na buchtičku. A zavěra mi špitnul. Půjčte mi ten poštářek. Tak jsem ho půjčil. On ho vzal. A než tetička dosedla, tak ho dal po ten velký poštář. Tetička si sedla a udal to. A teď ona nevěděla. Ona začala dělat. Nebyla si jistá. No jistá. Jako co kdyby někdo jiný. No. A Zagora zareagoval úžasně, přešel a otevřel okno. No když jsme u toho příbuzenstva Hany Zagorový, teta Frida ti prej četla z ruky? No počkej, no ale takovýhle věci přece nemůžu říkat, kde jsi to sebral. No, oni... Jen nám řekni, co máš v ruce, co ti no, tam ne, četla. No ne, tak oni uměli jako, jak se německy se řekne, jako kurve, jako... To je zatáčka, že jo, kdo umí německy, tak ví, co to je. A je fakt, že ona, kde jsi tohle vezal? Co ti vyčetla? No dobře, no. Já jsem to nikde neříkal. On říká, Herr Wagner, já vám teď povědět, ukažte mi ruku a já se vám podívám na vaši budoucnost a na ty vaše kurvy. Ona myslela ty čáry, no. Ale trefila to. Jak to myslíš? No jakože já vím, ty zatáčky. Já tě znám, no. Jo, ty mě znáš. No počkej, ale my se musíme dostat ještě k jedné věci. Ty jsi začal psát písničky pro Hanu Zagorovou a tohle, co si pustíme, byla první, ne? Nemýlím-li se. Výborný zvuk. To byla první, ne? To má svoji historii, protože já jsem nějaký čas, když jsem tam přišel, tak tam krátce zpíval Michal Prokop, ale já jsem znal Petra Ryska, on hrál v kapele Juventus, taky s tím Jirkou Ladou, tam hrál doprovodnou kytaru, a zpívala, my jsme se vždycky třeba potkali, zastavili jsme na červenou a já jsem říkal, my určitě jednou spolu někdy budeme dělat. A nakonec tomu došlo, začali jsme spolupracovat a v načelče to mám. Já teď se skočím ze stromu na větev, jsem zjavil, že se vrátím zpátky. Pamatuji si dovou vílu. Jednou jsme přijeli do Pečkovi k Zagorům a Rezek se rozhodl, že si vymění volejovou auta. Teď pan Zagora měl takovou tu zahrádku, ty cestičky, tam a mecha a netřesk a všechno. No to bylo jak z pohádky. Nebo Versailles, nebo já nevím, to bylo úžasný. A Rezek si na tu zahradu postavil to svoje džiguli. Učil si od něj litinový pekáč a vypustil do toho litinového pekáče ten zkažený volej starý. Ten pekáč odnes, vzal nový volej a začal to tam lejt, ale zapomněl to zašroubovat. A teďko tou zahrádkou nádhernou tekla taková krásná volejová řeka a ten pan Zagora se vyklonil z toho okna, otočil a říkal, maminko, pojď se podívat, jaký jsou ty pražáci volové. No, celoroční zahrádkářský úsilí v háji. A teď ty duový víle. Já jsem potřeboval duet, jo, no, pro ně. A potkal jsem paní doktor Fikejzovou. To byla skvělá textařka, která teď dělala hlavně pro Marii Rotrovou všechny ty úžasné písničky. A říkal jsem mi, mimochodem to byla naše reprezentativa v lehké atletice, kdo to neví. Její manžel Fikejz taky. Ona běhala.
a na starý koleno hrozně hulila. A já jsem říkal, to jsme si ještě říkali, já jsem říkal, paní doktorko, nepohradila byste mi, kdo by mi napsal duet pro Zagoru a pro Ryska? A ona takhle potáhla z toho cigárka, a mu říkala, Kadlíčku. Potáhla, říkala, Kadlíčku, tak si ji napište sám. Tak jsem šel domů, dal jsem kytaru. No. Asi tak za půl hodiny jsem měl hotovou písničku, odnesem ji Žákovi. No, a za tři dny mě dal píseň, která se měla Duhová víla. A tenkrát byla to první moje skladba a prodal se jí 150 tisíc. O tom se dneska může komukoliv jenom zdá. Tak to se to skládá, když má někdo talent. No. Děkuji. No a vy jste pak spolu... Karle, ty máš nějakou válku pro Honzu, my tam vidíme totiž v nápisní kapse. On hodně chtěl přijít. A tady to není zadarmo. Ne, dělám se legraci. To je můj honorář za tohleto vysílání 1500. To kecá. Kecám 2000. To kecá, litr to byl jenom, ale... No ne, ale pojďme... Promiň, už jsem mi vohnul. Tak. Teda tu obálku. A na mě se obrátíš jako, že kurvy špatně. No, a pojďme. A vy jste měli spolu nádherný duet, který já do dneška miluju. A sice převzatý, ale nádherně naspívaný. Hele, a tam jsou ty vystřelené nohy, hele. Jo, jak vyhazovala. To byl slavný duet váš. On mimochodem, tady je krásný prstoklad Hany Zagorový, sleduj. No to vám šlo. No hele, ale já bych s tímhle nezačínal, nebo se utopíme v slzička. Dobře, tak nebudu... Na tak... to já ještě nemám. Nemáš, dobře, tak počkej. Ale řeknu ti story o tom. A já mám veselější story. Já jsem dělal, ne, tuhle těžko překonáš. Já... Ani výletem na Sibiř to netroufnem? Ne, tohle je přímo k ty písnice story. Jo, tak řekni. To ty vůbec netušíš, tuhle story. Ta mi napadla teď. Točili jsme v televizi v Berlíně, byl Stadt Berlin hotel, já jsem ležel v posteli a poslouchal jsem Munich. To byla americká vojenská stanice. A ne, už se dalo. Hey, Mr. Baseman. Já jsem se vrhnul, protože jsem měl vždycky diktafon, zmač jsem ho, bohužel ne od začátku, natočil jsem to a říkal jsem, Ježíš, to je naše píseň, to je jasný. A zavolal jsem tenkrát, se mnou hrál v Heru na kytaru Standa Regal, to byl kluk Solomouce, Stan Regal, slavný skladatel, který napsal třeba Rámaja, tarara Ráma, nebo Hafanana, to byly světový šlágry. Ale byl to normální kluk Solomouce. A já jsem mu zavolal a Michalovi Prostějovskýmu, to nebyly mobily ještě, počítače, nic, že to chci. A oni to scháněli, oba mi tu písničku poslali někde v nějakých archivech, to sehnali ve Stuttgartu nebo kde. A my jsme to okamžitě natočili a pozvali tenkrát Pákovců, toho, který zpíval bas. A on přišel a já to neměl vůbec zpívat. A on zpíval a začal dělat ba-ba-ba-ba-ba-ba. No tak to ne. Tak, tomu. Tak, no, to, já jsem to neříkal, někdo to řík. A potom zavolil někoho z Národního divadla, ten to vylepšil a říkal ba-ba-ba. No tak to bylo už úplně. A tam byl nějaký Franta Živnej, režisér, zvukař Peťa Štěpánek, Honza Štěpánek a říkal, hele, udělit jako, že jdeš na basu. Já jsem udělal ba, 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 to je ono. Tak jsem to nahrál, zase za tři dny jsme to dělali v televizi a tenkrát, to vy třeba nevíte, já vám řeknu novinku, ale tenkrát museli mít přednost v rádích východní provenience, to znamená Maďarsko, Sovětský svaz, NDR, Polsko, písničky z těchto zemí. A jako západní produkci to jsem nedoporučovalo moc. A tu písničku napsal
Johnny Cimbal. A mě napadl na ďábelský plán. Do dneška se za ní trošku stydím. Já jsem do křesňáku napsal Jan Cimbal s někým i a oni myslel, že to napsal Slovák. A hned se to hrál. A hráli to od rána do večera a do dneška, když jsme to s Hankou udělali v Lucerně, nebo to dělám s mojí dceruškou Andulkou, která tančí v Národní divadle baletu v Bratislavě, tak když máme Wagner Family vystoupení, tak zastupuje Haničku moje Andulka. A vždycky, když jsme to dělali v Lucerně, tak jsme to sestřeli a nikdy jsme to nespívali jenom jednou. No to je jasný. Mám je rád tu písničku. Nejenom v Lucerně, vy jste s tím určitě jezdili do světa. Já vím, že vy jste hráli v Sovětském svazu, to se tehdy jezdívalo, a dokonce na Sibiři. Akorát, že tam nějak se potom Hana Zagorová musela vrátit na otočku. To je to, co si, si narazil, to je pravda, protože Hanka měla každých 9. Každých 9 neděl měla transfuzi. Uh-huh. Ona měla ztrátu hemoglobinu a my jsme to vždycky spočítali tak, aby jsme se tam vešli s těma zájezdama a nějak jsme se přepočítali. A zjistili jsme, že Hanka se musí vrátit. Nejdřív jsme šli tam do jedné takové ordinace se domluvit, jestli by to tam nešlo. A my jsme vešli do té ordinace a tam ten doktor takovýmu jednomu pánovi vytáhl ze zadnice injekci. A Hanka říkala, že je potřeba injekce. A on říkal, ano, v pořádku. Hanka vyndala tu injekci z kapci. A on šel, vzal tu injekční tříkačku v oplách jenom pod vodovodem a chtěl natáhnout to sérum od Hanky. Tak jsem řekl, das vidání a utekli jsme. A Hanka teda musela odletět do Prahy a jsme zase u Pudlu věci a vrátila se, to ještě tenkrát šlo. Měla 5litrovou udělanou svíčkovou s knedlíkem tam po těch různých šílených antrikotech a to si pamatuju, že jsme byli jednou v hospodě. Když jsme tam byli poprvé, já, Rezek Zagorová, ona si dala antrikot, jeden si dal bif troganov a třetí si dal ještě nějaký kůře cipliak, nebo jak se to... To není cipli kůře. Ne. A každý jsme si dali jiný jídlo. A ten Pingl šel dozadu za takovou zástěnu a křičel do kuchyně, Máša, trimiasa! No, takže jsme se těšili strašně na tu svíčkovou. Ale my jsme jí, to se nedalo říct, nedli. My jsme jí sežrali všichni za 5 minut. Chápu, jenže, no, to má císt Čech, no. Jenže ono bylo trošku horko. A ta svíčková se trošku zkazila. My jsme večer na koncertě ani jednou nebyli komplet kapela na scéně. Jo. Já si pamatuju, mám dojem, že to byla písnička Asi, asi. Jsme tam byli jenom 3. Bylo to takový komorní podání. Buben, basa, saxofon. Jo, to nadělá hodně muziky. No. A to jste nikdy neřekli. Ale všichni jsme byli zelení. A to jste nikdy neřekli. Ne. Člověče, řekli, ale asi tak za 2 roky, protože jsme jí nechtěli zkazit radost. Ona byla tak šťastná, když jsme to jedli. Ale my taky, no. Prosím tě, a ty jsi ale dělal bodyguarda, dá se říct. A v Rusku obzvlášť. No. Tak Ruska, to je agresivní země. To člověče, když tak jsem viděl ten film Bodyguard a tak dále, tak to viděl jsem všechno. Mimo toho, že jich chtěli zastřelit, jsem zažil všechno. A jako jednou to bylo prekérní, protože tam zavírali v 11 hodin a my jsme přišli za 20 minut 11. No, a takový ten polír, co tam stál před tou hospodou, řekl, zakryj to. Jakože zavřeno. Nebo? Já jsem říkal, to je zavřeno. Jako. No. Někteří neměli v ruštinu ve škole. No.
A zase budete mít možná. Tak 20 minut. 20 minut, to jsem já neřekl. Ne, ne, jste řekl. No. A za 20 minut jsme se přece najedli. No. Já jsem protestoval, nebo Jánka protestovala, a ten polír, který měl skoro 2 metry, jak do ní strčel. Do ženy. A Hanka mi řekla, Kájo, dej můj. Jo. No, co jsem měl dělat? Nechat se rozbít hubu? Ne, no dovol. Já jsem sloužil na vojně. No. Já jsem skákal v otyči před tím a měl jsem děsný zranění ruky a oni mě dali na vojnu, divili se, že nejsem ve sportovní rotě, a dali mě do speciální roty, vycvičený, Vysočany u boru u Tachova. Dostali jsme tenkrát první maskáče a byli jsme vycvičeni na obranu muničních skladů. Do dneška bych tě naprosto lehce uškrtil strunou. Moc si nehraj. Jako basovou? Jakoukoliv. Specialista. Takže já jsem se trefit docela uměl. Takže? No a pojď to nerozmazává. Ty musel napadlo občana z přáteleného Sovětského svazu? Nebyl z toho průšvih? Ale tam my jsme tam zažili takové věci. Ale my jsme byli v takovém mezinárodním programu a oni teď všichni tady vyprávějí, jak je to jejich story. Ale tam byla polská skupina No to co. Skvělá. No to co, no to. A oni strašně chlastali. Po každém koncertě a jednou v takovém starém hotelu si usmysleli, že najdou, protože tam jako jsme předpokládali, že jsou odposlechy, že ten odposlech najdou. Tak prostě začali hledat na tom pokoji, všichni tam byli, kalili tu vodku a sundali obrazy a otáhli skříně všechno, stáhli koberec a tam byly doopravdy 4 šrouby. Tak technik, tak klíčář a odšroubali ty 4 šrouby a dole v hale spadl 30-kilový křišťálový lustr. Měli zákaz na několik let. To chápu. No ale musíme taky říct, když tak kolem Hany Zagorové taky byli, taky to neměl vždycky jednoduchý. Když třeba podepsala několik vět, tak to muselo být těžký, ne? Tak ale já se o politice nerad bavím, ale... To už není politika, to je historie. Když to kous, tak není to politika. To je historie. Tak to řeknu. Navíc vstoupila do historického projevu Hana Zagorová. Hodná holka, no, si pamatujete. Já si pamatuju, tenkrát nás přijeli 613 pro mě a ženou Žíme Zagorovou a odvezli nás tenkrát k šéfovi takovému, který absolutně vlád kultuře, Mirek Miller, a odvezli nás k němu domů, ty bláho. A Hanka, protože to má svoji pointu, měla třísku vyndanou, měla zavazaný prstík. A oni jako byli jako veselí, tam byl s nějakým svým tím déle sloužícím a dělali jako i dopis a řekl, Hanko, podepiš to. My víme, že jsi se jenom zmejlila, ty jsi naše holka. No. A strkali to k ní a ona tím prstíkem to takhle strkala zpátky. A oni naštěstí popíjeli. A jako byli jako ten jeden byl jako brunátnej dokonce. A najednou to neustál a začal křičet. My s tebou uděláme novou Kubišovou, do roka o tobě nikdo nebude vědět a já osobně napíšu článek o tvé lásce k Sovětskému svazu. A Karel, ten bude rád s někým jiným. A já nevím, kde se to vůbec ve mně vzalo, protože já jsem byl podělaný úplně jako Hanka, jo. A říkal jsem, no ale mě by to s jiným nebavilo. To vím, že mi to Hanka nikdy nezapomněla. Dokonce o tyhle ty story píše i v knížce. Ale v ten okamžik, jak on tohle řek, tak ona udělala. A mě ten prstík bolí a odešla.
Tak já jsem šel za ní. No. Šli jsme před barák, tam žádná 613 nebyla. Jeli jsme na Černov tramvaji a dostali jsme... Nastoupili jsme z toho a chtěl bych zodpovědně říct, my jsme nedostali žádný zákaz. Ale dostali jsme telefony, nám teče střecha, my to musíme zrušit, ten koncert. Z Košic, my to musíme předat, protože teď se to nehodí a my jsme neměli co dělat. V rádiu nás taky nezakázali. Ale já jsem tam šel za kamarádama a zevnitř byla cedulka v redakci Zagorová nevysílat. Ale jsme byli bez práce, no. Naštěstí přišel listopad. Ale nebyla to legrace, protože když jsem si to spočítal v té době s manželkama, s dětma, tak jsem živil v té době 98 lidí. No ještě, že přišel ten listopad 89... My se na to můžeme podívat, tady je ukázka. No jo, ale teď nám držel plyn zase, no. To je z Letné 89. Jiří Suchý, Jana Zagorová, Jaroslav Hudka. No v dobré se to obrátilo. Spousta zážitků s ním máš. A mimochodem, ale vy jste taky, jak to říct, spolu kamarádili? Člověče, dneska je tak dobrý počasí. Že neslyšíš, ne? No ne, mně se strašně líbilo, že byste spolu chodili, to je napsané skoro všude, v několika jejich knihách, ale zůstali jste přáteli. Což je vzácné, protože ty sám nikdy nevěříš. Člověče, na přátelství mezi... Když mě vyprokoval k tomu, tak jsou takový sympatiáci v tom publiku, že to možná i řeknu. Já, člověče, moc nevěřím na to, jak vy, jako když někdo říká, jsou dva, jako kluk a holka, a říkají, my spolu budeme navždy kamarádi, mezi náma nikdy nic nebude. Hele, já z pozice člověka, který mu bude za 20 let 100, já tomu prostě moc... Já prostě máš tomu moc já tomu moc nevěřím. Protože jsou výjimečné situace. Krása, moře, hory, nějaký krásný příběh, anebo průšvih. Hmm. My jsme se s Ankou zblížili tak, když už si teda mi dal tu provokativní otázku, že jsme byli po koncertě, někdo měl lahvičku Becherovky ve Vilnusu, tak jsme si sedli, celá kapela, jediný s náma nebyl ten Hádl, který byl taky na tom obrázku, který vůbec nepil. A najednou se otevřely dveře, já si dneška pamatuju, že byl úplně bílej. A říkal, kluci jsou mrtví. Já jsem říkal, prostě, který kluci? On říkal, no naše kapela bývala. A já jsem se dozvěděl, že vlastně kluci spadli v Praze na letišti a tenkrát jsem potřeboval prostě, aby mě někdo chytil za ruku. A to je ten okamžik. Za tu ruku mě chytila Hanka. Já jsem si taky říkal, že nikdy v životě, co je v domě, není pro mě. Ale za prvé to bylo krásný a za druhé ten opak, když to ustojíte, nebo když to ty dva ustojí, tak to může vzniknout tak nádherný přátelství, který my jsme měli. Absolutně my jsme se znali a my jsme se znali 50 let. To je prostě neuvěřitelný. A když se ty lidi rozejdou rozumně, my jsme si potom i kritizovali svoje holky. Teda ne. Chceš to nějak rozvést? A já jí kluky. No ne, ty jsi měl štěstí, že tě chytnul tehdy zrovna Zagorová za ruku, že jo? A ne někdo z kolegů, ale... A ty jsi jako, a co jsi kritizoval, nebo koho ona tobě? Ti jako nedopříkala ta... Já jsem se nikdy klukům nelíbil a nediv se.
Ale pojď tohle... Ne, pojďme dál, teď ale... Teď je jiná doba. No právě. Ale, no ne tak, ale vy jste zůstali kamarádi celý život. Ty si dokonce, pokud vím, ona nedávno dostala vyznamenání, Anna Zagorová, a přejímal se zrovna ty. To musel být zvláštní okamžik. Člověče, já ti něco povím. Já jsem si řekl, že dneska ti řeknu nejkrásnější koncert a půjdu pryč. No. My jsme, Hanka dostala ve 83. byla laureátkou Sopotského festivalu a příští rok 84 nás pozvali na naše show. To je obrovský, ta opera, ale známe několik tisíc lidí. My jsme tam přijeli, bezvaně jsme se připravili, tenkrát jsme dělali se skupinou Vox. To byli takový 4 kluci, úžasně zpívali, jako Manhattan Transfer, a kapela, to znamená i bez kapely. A Hance poradil jednu polskou starou písničku z první republiky V okolo točích, taková nostalgická píseň. A my jsme tam třeba uvidíme na plakátě, v té době letěli Modern Talking, Anna Zagorová, Karel Wagner, Jester a Znavur. No a to se nám sevřeli půlky teda. Jo. A tak Modern Talking odehráli, dobrý úspěch. A já měl takovou jednu dobrou vlastnost. Já jsem poznal po prvních taktech, jaký je publikum. Jo. V té době se hrály v Polsku 3 písničky moc v rádiu. Holky z naší školky, Duhová víla a Mistr basu. Teď kluci to odspívali a já jsem najednou cítil, že jsou naši ty lidi. Vlítla ta tam Hanka a to si nedovedete představit. Od první písničky ty lidi. Já začínám měknout, musím být opatrný. Prostě extáze, bouřlivé nadšení. Řekni něco veselého. Prostě ty lidi začali s náma tancovat, zpívat. Uh-huh. Bylo to něco úžasného. A poprvé v životě jsem zažil to, protože to byla Eurovize. A oni furt nás vraceli a už nás tam potom ani nechtěli pustit, ale tam ty diváky nezajímalo to, že tam někdo 15 minut leská. Tak oni museli dát, jak aspoň Polsku to bylo, šlo to i do Česka, že dali náhradní program, jak v televizi, tak v rádiu. No a když jsme jako to už, ten konference Hanička je nemocná a nemůže, už unavená, ne. Prostě skončilo to tak, že nakonec jsme šli dolů a tam chodil a znavu jak steklej tygr, protože půl hodiny čekal, že už má jít na plat. A já jsem to chtěl napravit a nevím proč, jsem mu řekl německý mistře, Praha se na vás těší, doufám, že přijedete. On říkal, německy. Zásadně nemluvím. To poslal mě strašně do háje. Jo. Ale já jsem mu to přál v tom okamžiku. A byl na mě zlej. No to musel být... A sešel jsem dolů. No. Tam byla Hanka, měla nějaký ty rozmazaný, spocená, prostě rozjetá. A řekla mi nádhernou větu, říkala, Kájo, tak takovýhle koncert bych si přála na rozloučenou. To je věta, za kterou by se zasloužila metal. Já ti ho ukážu. Já ti děkuji. Karel Wagner. Já ti nabídnu vínko a s dovolením tě přesunu tamhle, tam můžeš jenom nám napovídat. Mám i pozval... nám, jo? No, jestli bys mohl tamhle. Já, že bych pozval dalšího hosta. Ale víno si můžeš vzít. Metal taky. Já jsem opatrný, to víš. Já vím. Metal je metal. To jo. Vydrž ještě minutu, prosím. Já jo? Ano.
No já vydržím, aby v zákulisí nám nemám to. Co je s Karlem? Něco si probil s Karlem. Jo takhle, že... Bylo to krátký, myslíš? No přesně. Krátký, dobře. A nebo mi zase čuhá obálka. Neber úplatky, já ti to říkal. A co vy tam máte za problém, pánu? Už jste ready. Už jste ready, takže můžeme pozvat dalšího hosta, výborně.